Takže v zájmu vyššího dobra jsme se rozhodli, že se nebudeme uhánět a uděláme si ještě aspoň kafičko. Protože teď jsme dlouho klesali, což znamená, že teď budeme hodně dlouho stoupat. Tak už špláme. Naštěstí je to jenom do mírného kopce a po asfaltu, což je v podstatě pijánko. Ale vleče se to, no. Ale to my dáme úplně na pohodu. Pojď, pojď už. Nejdu. Pojď. Nejdu. Zvedej se, dělej. To dáš. Nejdu. To dáš. Ne. Posím 15 kilometrů. Ne. Musíš. Ne. Pojď. Zvedej se. Ne. Já jsem si tam točil asi plašku. Aleluja. Jdeme z kopce. Přátelé, nevím, jestli jsem se už zmiňoval, ale už je to asi 2 roky, co přestávám nějak moc vidět. Tím myslím jako, že prlajs přečtu. A konečně v tom vidím pozitiva, protože brýle sebou nenosím, protože mám strach, abych to nerozbil. A v podstatě od té doby, co prlajs vidím, jsem neměl jediné klíště. Zase kopec! Kurva! Zas! Furt! Už když jsme kus cesty, nezbývá než zkusit vyškemrat něco k pití. Nějakou vodu, minerální, jakoukoliv. Možná něco k jídlu, ještě naplnit bříška, tam je hrad. Našli jsme studánku, tak jsme si čepli trošku vody a musíme na chvilku vydechnout a pak budeme pokračovat a myslím, že potom už může směřovat video přímo Buchlov. Přátelé, kamarádi, prohlídněte si hrad Buchlov. To je všechno, co uvidíte, protože jsme si nevšimli, že otvíračka jenom do 3, tak jsme to nestihli, že? Lehce, o 2 hoďky. Ale jako i kdyby jsme hnali, tak to asi stejně nestihneme, takže to je jedno, jdem na nějakou hlídku. Aspoň trochu vyhlídka. Přátelé, odsud jsme vyšli dneska. Hradcimburg, ano. Třepou se mi ruky. Až sem. Co si jsme ušli.
A teď nás čeká ještě místo, kde se zakempíme. Když jsme to tak podělali s tím hradem. Máme tady další kopeček, ale pak by měla být nějaká kaple, když jsme nestihli hrad. Takže když jsme nestihli ten Buchlov, tak máme pro vás aspoň modlu svatou Barborku. Jdem se kouknout.